Tak já myslím, že dobré myšlenky a nadšení ne vždycky padly na úrodnou půdu. Myslím si, že občas zaskřípala komunikace a ta snaha dosáhnout dobrého výsledku v krátkém čase někdy způsobila určité disbalance právě v tom, že my před sebou hrneme přes 250 zákonů. Nicméně samozřejmě ta aktivita je chvályhodná, nicméně ty principy a ty dobré důvody potom narazily někdy na konkrétní praktické řešení a paragrafované znění, což asi se dalo čekat a není to asi nic neobvyklého. Tak já myslím, že podstatné je, že my se snažíme podpořit vždycky to, co považujeme za správné. Někdy samozřejmě máme trošku odlišný názor od rekonstrukce státu v konkrétních řešeních nebo v konkrétních zněních těch předpisů. Nicméně celkově si myslím, že ta podpora tady je, přestože se nevždycky shodneme úplně na všem. No tak, jak jsem říkal, těch předpisů je obrovské množství a prostě dochází k prioritizaci, kdy někdy ministři prostě předkládají to, co mají oni sami ve své gesci, jaksi z volebních programů, a tak asi docházelo k odkládání. Já chápu určitou nervozitu, na druhou stranu hod je to takový praktický výsledek, kdy někdy košile bližší než kabát. Já si myslím, že zprůhlednění státu nebo boj proti korupci není dán jenom těmito předpisy, že ono je daleko více. A také jsou věci, které prostě jsou aktuálnější, k čemu nás třeba tlačili i ex ante kondicionality z Evropské unie. Byly věci, které se musely řešit prioritně prostě z technických důvodů. Samozřejmě některé i z politických důvodů. Ale na druhou stranu si nemyslím, že by to byla nějaká úplně zlá vůle. No, já si nemyslím, že to je určitě na okraji nebo bez zájmu, to rozhodně bych takhle nehodnotil. Myslím, že to je v té první polovině pořád.